tady Terka s Aničkou a dneska si ukážeme, jak se náš tým z Apexe TV poradil se stavebnicemi Merkur. A začneme s tím, jak se poprali s robotickou rukou. Asi natočit to toho dobu. Jenom takhle? Nemůžu. Aha. Já takhle. Tak jo, tak jsem tady. Díky, pane. A teď se podíváme, jak si kluci poradili se robotickým spider pavoukem. Dobrá práce. Díky. Díky. Dobrá práce, díky. Aničko, víš, co je tohle? To vypadá jako ten spider pavouk, ne? Sakra. Vyhrála jsem.